Zejména lásce k moravským tradicím byl věnován letošní ročník krojového plesu v Dolních Bojanovicích. O tom, že je zde folklor velmi oblíben a že místní rádi dodržují tradice s ním spojené, svědčí také vysoké číslo letošního ročníku. Jednalo se již o 49. ročník a ani letos tu nebyla o zábavu v nouze. Dneska je to 49. krojový ples. Trošku jsme měli obavu o účast, ale dopadlo to, myslím, že dobře. Dneska nám tady hrajou místní kapely, dechová hudba Bojané a cymbálová muzika Zádruha. Mění se nějak program nebo zůstává věrný klasice? Bývá to většinou klasicky ten program. Někdy máme třeba navíc nějaké vystoupení, ale letos to bude hlavně teda ta besera. Osvědčený program podpořili místní kapely. Díky podlužáckému repertoáru dechové hudby Bojané zaplnili hlavní sál kulturního domu elegantní tanečníci a jejich partnerky. Zkrátka samozřejmě nepřišel ani ten, kdo si chtěl poslechnout veselou cymbálovou muziku. Dneska je jako fakt parádní ples, užil jsem si ho asi zatím jak nikdy jindy a chtěl bych to zopakovat i na další rok. Lúbí se mě, dnes je pěkný ples, a i pěkně hraju, mám z toho radost, protože já jsem krojová krejčí, tože já to podporuju i to oblékání. Takže já i chodím jenom na krojové, protože už jsou vyhýňající slovenka. Na vydařeném plese nechyběla pestrá tombola ani očekávané taneční solo. Co to pro vás znamená připravit krojový ples? Jak se na něm Chasa podílí? Tak zaprvé musíme mladé trochu připravit tancovat, aby to nevypadalo jako, že šlapou zelí. Takže nějaké hopsáky po večerech učíme tancovat. Je tady nějaké učení verbuňku, zpívání, tancování. Navíc ještě donutit vůbec je do toho kroje se obléz, jo? To je taky někdy trochu dřina. Ale jinak tady víceméně to mají pořadatelé na starosti a my jsme tady jenom taková ta kulturní vložka. Jak se vám dařilo letos s nacvičováním besedy, jak to šlo? Tak protože nám pomáhala jedna známá, která to nacvičuje už několik roků, tak to bylo velice lehké. Mladí se chytali hodně dobře, možná i líp než některé ročníky, ale já si myslím, že velice dobré. Takže letos jsou v Chase šikovní tanečníci a tanečnice? Velice šikovní a nadějní. Všem jádrem programu a onou pomyslenou třešínkou samozřejmě bylo přetančení české besedy. Sešlo se zde 5 koleček, 3 z Dolních Bojanovic, 1 z Moravské Nové Vsi a 1 z Mikulčic. Ten ples je v prvořadě krojový, takže jsou lidi v krojích. Jinak má ten ples výjimečnost, že se tančí, tamčívá beseda, buď česká, moravská, slovácká,
někdy tady hosté zkoušeli tančit hanáckou besedu, tak to je takové zvláštní předtančení při těch krojových plesích. Někomu se zdá, že je to pořád stejné, že se to pořád opakuje, ale pro ty mladé, kteří v tom kroji chodí třeba 5 let, tak ty besedy si zatancují třeba 2x za život, tu samou, tak je to pro nich pěkná příležitost prožít něco nového, něco hezkého, výjimečného. Jinak, co bývá jinak dál, na těch krojových plesech určitě je výzdoba. Výzdoba, tak jak bývala jinda bývala ještě na sálech, zrcadla pověšené, aby se tanečníci viděli, aby to zvětšovalo ten prostor a podobně, to už nevěšíme, ale tu výzdobu děláme stejnou pořád. Ty růžičky dělala ještě doma, dělali doma ještě babičky, které už teď nežijí, tak to je jakési úctě a láse uchováváme pořád, takže to je ta výjimečnost. Samozřejmě výjimečnost i to, že ženatí a ženy jdou taky v krojích, jejich míní než těch krojových, což je škoda, ale věříme, že i to se podaří nějakým způsobem dát do podvědomí, že i v tom ženáčském kroji je pěkné chodit. Že je to škoda, aby byl doma v Almaře, je potřeba to vyvětrat.